Ahoj lidi, takže dneska budeme hrát Tower of Hell. Doufám, že se těšíte na to, jak budu, doufám, že se těšíte na to, jak budu rageovat. Neřešte, když tady něco v pozadí uslyšíte a doufám, že se to užijete. Takže Pro Tower, no tak to asi úplně nepůjdu. Co to je za kostky tohleto? Tak tady to je těžší jako kráva, jak mám zvládnout ten první level. Takže já se nesmím prostě zastavit. Takže jak se na těch kostkách zastavím, tak oni začnou protáčet a já z nich spadnu. Tak jsem úplně dole. Ale to mi někde 4 minuty tenhle level, takže to budu muset se dostat přes to. A nebo tady budu čekat 4 minuty a rageovat z toho. Ale možná, ne, dožitě. Jsem do toho žebříku. Ne, já se jí nebudu žádný nějaký hrdinu. Takže čau. Ne, opovaž, ne, dožitě. Tak tohle bude ještě těžké, no. Můžete dát like nebo odběr. Děláš koziny. Jsem family friendly kanál, takže nevím, se na ně může koukat kdokoliv. Budu natáčet český videa, takže pokud dožitě jste hledali nějaký český kanál, budu akorát říkat dožitě, nebo do prasele, nebo kurně, nebo do prkna a takovýhle věci jako mají nakýtít. Ty kraso. Dožitě. Tak tady to bude hardcore, no. Hop. Jako člověk, co neumí absolutně parkour, tak si moc nevěřím. Navíc 2x často, že pochybuju, že zvládnu. Ale tak, co já vím, třeba to dám. A dost. On je víc času. Tak asi mi ta hra vyježdí, ale to nebo já nevím. Ty kraso. Můj cíl je získat někde 1000 odběratelů. Ale tak to pochybuju, let's go, že někdy získám. S tím, jak mám netajmovat. To si děláš srandu. Takže znova tady tím peklem si musím projít. No vlastně nemusím, můžu to rage quitnout, ale tak. Oh please. Držitě. Tady ty Tady bude video asi tak 10 minut, možná méně, možná víc. Tady si můžete užít tak 10 minut mýho rage, protože tady to bylo. Tak. Někoho kouří jak z brambory. Ty kraso. Já se musím dostat tam do prostřed. Dožitě, ne, neumím parkour. To už ten začátek je docela hard. Už chápu, proč se to jmenuje věž pekla. To bych se radši v pekle smažil, než tady to hrát každý den. Proč jsem to udělal? Reálně, proč jsem tady to udělal? A já ani nevím. Takže teď si zahrám asi nějaký jiný oby. Když tak si mě můžete přidat, jestli to zahlídne moje jméno, což teď určitě vidíte. Takže si najdeme OBBI, kouzelná slova. Teď nám tady vyjede hromada nějakých slov. Takže zase si zahráme Omega Oby 725 stages. A tady si můžete užít můj krásný rage. Takže tady není všechno. To je basic običko, akorát, že je trošku velký. Rozhodně to nedodělám v tom videu. Udělám pokračování, udělám třeba druhý díl, třetí díl, prostě dokud to nedohráme, tak budu dělat díly. Já nejsem jako takový ty youtubeři, který natočí jeden díl a potom konec. Hej, proč jsem umřel? Pras třeba. Dobrý.
Opět si bych. Jo, dobrý. Takže jdeme dál. Promiňte lidi, to bude jenom myslím. To je. Dobrý, samozřejmě. Vidíte, přeskoč. Vidíte. Aha, ono to zmizí. Tak dobrý, takže tady můžu jít. A tak, to přeskočím. To je ta hudba z nějaký džungle. To nevadí, jsme řekli nějaká je. Tady máme čtverec. Já jsem si moc učení z geometrie nevzal, takže ještě tak opravte. Opět to je dobrá hudba. Driving me wild. Takže jako divný název, ale tak jako to Tiger Gang. Zajímavý. Asi vám budu občas něco překládat. Takže chci, abych měl co nejvíc fanoušků. Budu vám tady nějaký věci číst, vysvětlovat byste, jak chápali, o co tady jde, v tom, co dělám. Uvidíte můj content. To je takový uvítací video. Já jsem dvakrát dělal videa, ale ty byly asi před 2 rokama a byly docela špatný. Takže lidi, tyto video asi nebude zase tak dlouhý, takže bude mít jenom asi 7 minut, ne dlouhý. Takže doufám, že jste si dnešní video užili. Chtěli jsem se do 23 stage. Rozhodně vydám nějaký další video, doufám, že jste se užili a čau.